přátelská setkání, inspirativní přednášky, oblíbené workshopy, důležité informace, nevšední zážitky, krásné prostředí a rodinná atmosféra. V tomto duchu se opět nesl již 12. učitelský summit, na který v sobotu 15. dubna 2023 dorazil rekordní počet účastníků. Přijelo celkem 216 učitelů z České republiky i Slovenska. Učitelský summit se již tradičně konal v moderních prostorách mezinárodní školy v pražských Nebušicích. Škola nabízí perfektní zázemí pro více posluchačů v podobě divadla, kde probíhal dopolední program přednášek a i množství tříd, které byly připraveny pro odpolední nabité workshopy. Dopolední přednášky zahájil Honza Jílek z pořádající společnosti Two4U. Ivan Berka dal učitelům řadu tipů a pohovořil o tom, jak učí grafiku na svých kurzech. Eva Poláková představila, jak probíhalo nasazení iPadů 1:1 v její škole. Miroslav Staněk pobavil zábavnou fyzikou. Pavel Hejný prezentoval virtuální tabuli Callboard. Nechyběla ani hodina plná inspirace, během které učitelé ukázali, jak iPady a jiné Apple technologie využívají v praxi. Honza Jílek představil novinky z Two4U, oblíbený projekt iPad pro učitele a nově projekt Nápadník, který byl vymyšlen s cílem sdílet nabité zkušenosti s iPady ve výuce s ostatními učiteli. Společnost Two4U představila i možnosti zápůjček iPadů a MacBooků, možnosti hromadné správy iPadů pomocí MDM a jak čerpat finance na zařízení v rámci Národního plánu obnovy i jinak. Honza Jílek pak všechny pozval na web učíme.digital, na kterém učitelé najdou všechny důležité informace. Učitelský summit je již tradičním setkáním učitelů, metodiků, ICT správců, ředitelů a zřizovatelů škol, kteří si přijeli i letos vyzkoušet iPady a poznat, jak může pomoci škole využívání Apple zařízení. Tradičně převažuje zájem právě o iPady, které si během let vybudovaly pověst nepostradatelné učební pomůcky jak učitelů, tak i studentů. Na to, jak iPady a jiné Apple produkty používají někteří z učitelů, jsme se zeptali v krátkém interview. S čím jste letos dorazili na učitelský summit? Přicházím na učitelský summit pro inspiraci. Mám rád technologie, mám rád digitální technologie, mám rád Apple a na učitelském summitu většinou nacházím inspirace, nápady, jo, co dělat s dětmi, co dělat ve výuce a co mě baví. Na učitelský summit som prišla predstaviť našu školu, pretože pracujeme s iPadmi 1:1 a teda vlastne žiaci sa bežne učia s iPadom aj doma, aj v škole. Kolik máte Apple produktů ve škole? Na naší škole máme hlavně iPady, máme ji v současnosti přibližně 140. Aktivně je využíváme jak na prvním, tak na druhém stupni základní školy. Používáme i počítače Mac, máme pár vlastně modelů Mac Mini, které používáme spíše ke střihu videa nebo k některým kancelářským věcem. V škole máme veľa Apple produktov a všetci žiaci od 3. ročníka až po gymnázium majú k dispozícii iPad, plus máme Apple TV, plus máme učiteľský zbor vybavený týmito zariadeniami, čiže okolo 700. Co oceňujete na iPadech? iPady ve výuce jsou pro nás přínosné, protože jsou přenosné, jsou prakticky nerozbitné, nezastarávají nám tak rychle jako běžné počítače. Jsme schopni vytvořit počítačovou učebnu prakticky v každém prostoru. Ta ultra mobilita, kterou využíváme, je pro nás velmi důležitá. Na iPadech používáme také často fotoaparát a kameru, protože si svoje zážitky natáčíme a potom je třeba zpracováváme přes aplikaci iMovie a nebo z fotografií skládáme různé pikoláže, které nám vlastně potom přibližují tu naši celodenní aktivitu nebo půlroční projekty. Jaký je přínos Apple produktů pro učitele? Tým, že máme vybavené všetko Apple, je to veľmi jednoduché na používanie, pretože ak by sme mali všetko rôznych značiek, nie je to kompatibilné. Takže s Apple produktami je to super v tomto. Druhá vec je podpora. Tam je množstvo vecí, ktoré vieme nájsť. Apple Education nám ponúka množstvo vecí, množstvo aplikácií a teda množstvo aj podpory. Kde hľadáte inspiraci? Two4U teďka spustilo web učíme.digital, kde je vlastně jsou sekce pro učitele, pro žáky, jsou tam přehledy aplikací a se těším na to, že v září spustí i jejich nápadník, kde doufám, že najdu zase něco, co ještě neumím. V jednom z 12 odpoledních workshopů si účastníci vyzkoušeli například malovat pomocí Apple Pencil s Jaroslavem Soumarem. Tomáš Kováč naučil, jak tvořivě využít iPad. Dále proběhla tabletonie
aneb iPadí Filharmonie Jarmily Šiřické. Jak spravovat MDM a Apple School Manager s Jakubem Syrovým, propojení přírodních věd a informatiky Miroslava Staňka či nové možnosti v oblíbených Vivid Books. Vyčistit iPad a uklidit si v aplikacích bylo možné s Lenkou Říhovou a naučit se používat obrázky ve výuce co nejvíce mohli učitelé s Ivou Jelínkovou. Bylo toho však ještě mnohem víc a každý si jistě odnesl ze summitu něco, co mu v používání iPadu ve škole pomůže. Tak o tom byl učitelský summit 2023. A co si přát víc? No třeba to, abychom se sešli na dalším učitelském summitu. Tak ahoj, těšíme se na vás. Není to jen učitelský summit. Již přes rok pořádáme projekt iPad pro učitele, kde se již přes 700 učitelů zapůjčil iPad a 500 z nich si iPad odkoupilo za poloviční cenu. I když do konce tohle roku máte stále možnost se do projektu přihlásit a iPady vyzkoušet. Kromě iPadu si u nás můžete zapůjčit i MacBook Air na měsíc zdarma. Dále jsme pro školy připravili na našem e-shopu balíčky s iPady za zvýhodněnou cenu. Pokud si u nás škola zakoupí iPady, máte od nás online školení na správu iPadu zdarma. Balíčky lze pořídit z Národního plánu obnovy. Veškeré informace i registraci do projektu iPad pro učitele najdete na našich webových stránkách učíme.digital.